Vážené dámy, vážení pánové, já se jmenuji Petr Svoboda, přicházím ze Středočeského inovačního centra a dovolte mi, abych vám dneska poreferoval něco o implikaci konceptu Smart Cities u nás ve Středočeském kraji, v našem případě teda z pozice regionálního aktéra veřejné správy. Stručně jenom o nás, o to, proč se zajímáme o koncept Smart Cities. Jsme de jure poměrně mladou organizací, sice vzniknul v létě loňského roku, nicméně už teď jsme ve fázi, kdy podáváme některé projekty na Smart Cities společně s našimi partnery. Při našem zahájení, respektive našimi mateřskými institucemi jsou kromě Středočeského kraje i 3 výzkumné instituce, které se nachází ve Středočeském kraji, jmenovitě Fyzikální ústav, Astronomický ústav a Výzkumný ústav geodetický a kartografický. Našimi partnery v rámci našeho kraje, ale v podstatě dneska už i za hranicemi republiky, jsou subjekty jak ze soukromého sektoru, tak z veřejného sektoru, z neziskového sektoru a v neposlední řadě jedním z našich primárních cílových skupin je samozřejmě akademická obec a takzvaná znalostní základna. Jednou z činností, které se věnujeme, je etablování Rady pro konkurenceschopnost, což je, jak my tomu občas vždycky říkáme, taková rada starších, rada chytřejších, která nám pomáhá při rozhodování o jednotlivých strategických intervencích. A mimo jiné, samotný koncept Smart Cities je pro nás v podstatě takovou strategickou intervencí. Jinak naše portfolio je poměrně široké, tady zhruba asi můžete vidět aspoň takový základní výčet, čemu se věnujeme. Od inovačních voucherů přes mezinárodní spolupráci, nějaký welcome office, trénink začínajících podnikatelů, ověřování komercionalizace myšlenek, věnujeme se samozřejmě Smart Cities, nějakým edukačním programům, práce s talenty a tak dále. Portfolio máme poměrně široké. Teď bych si dovolil zacílit na problematiku Smart Cities a několik způsobů, kterým se jim věnujeme. V první řadě jsou pro nás velmi důležitý partneři naše municipality. Středočeský kraj je poměrně atypický v rámci České republiky tím, že má relativně fragmentovanou sídelní strukturu, nenachází se u nás nějaký zásadní organizační města a to centrum je v podstatě Praha, která z pozice regionálního aktéra vymezeného na krajské úrovni je v podstatě jiným krajem. My jsme oslovili zhruba asi 50 subjektů v našem kraji, zpravidla podle velikostní kategorie těch obcí za předpokladu toho, že na to, aby mohl město rozvíjet koncept, nejenom Smart Cities, ale vůbec jakýkoliv strategický koncept, potřebuje dosáhnout určitou kritickou velikost. To se nám v podstatě i potvrdilo už při prvotních dotazníkových průzkumech. V podstatě každé město, které bylo zhruba asi na 20 000 obyvatel, nám odpovědělo zpravidla kladně, že nějaký koncepty Smart Cities, respektive konkrétní projekty Smart Cities řeší. V případě měst 10 až 20 000 obyvatel to už bylo zhruba asi 81% těch měst. V případě menších municipalit se opravdu ukázalo, že nemají dosaženou tu kritickou masu, kritickou velikost na to, aby se tomu mohli věnovat, čehož mimo jiné důsledkem bylo, že tam i snížená míra zájmu na koncept. Měřili jsme u těchto měst v podstatě proto, aby jsme si dokázali zadefinovat nějaké jednotlivé vývojové fáze těch projektů a toho, co města očekávají od veřejného subjektu na krajské úrovni, který mimo jiné my reprezentujeme. Měřili jsme jednotlivé fáze díky pomocí konceptu KTI, toho, jak na tom s jednotlivými projekty jsou, jaké jsou jejich potřeby, jakým způsobem potřebují v podstatě pomoci od regionálních, případně národních a dalších aktérů. Došli jsme k závěru, že naše města a obce jsou ve fázi spíše počáteční v těchto projektech, ačkoliv mají nějaké zkušenosti, pohovořím o tom za chvíli. Ta poptávka o typových aktivitách od našich obcí se v podstatě zabývá spíše těmi prvotními fázemi vývoje těch projektů. Takže poptávané aktivity jsou různé meetingy, workshopy, doinformování se. Zatím je poměrně málo obcí, které by se nacházely ve fázi hledání partnera, případně konkrétní informací pro konkrétní projekt. Spíše je to určitá fáze inspirace.
Z tohohle nám v podstatě vyšel jeden podstatný závěr, a sice, že obce a města ve Středočeském kraji mají poměrně zásadní potřebu rozvíjet projekty Smart Cities. Ten ohlas byl už úplně prvotního dotazníkového šetření a následně pak i osobních rozhovorech, osobních kontaktů, které na ně máme, bylo naprosto zjevný. Ten zájem je ohromný. V případě měst ty větší velikosti dochází i k nějaké implementaci projektů Smart Cities, o kterých pohovořím za chvilinku, které se určitě vyznačují atributy toho, že jsou relativně finančně a časově nenáročné vůči tomu, co všechno se dá dělat. Srovnáme-li to zejména s koncepty ze zahraničí, v současnosti už u nás zejména větších měst, jako Praha, Brno a podobně. Mají poměrně malé množství partnerů, jestli vůbec, a tematicky se zaměřují především na chytrou správu měst, ale o tom pohovořím za chvíli. Jedním z našich cílů je založení inovační platformy Smart Cities, kterou debatujeme jak s partnery v těch municipalitách, tak především ale s firmami, taktéž se Středočeským krajem, dalšími subjekty, neziskovými organizacemi a v podstatě platformami, jako je tato, která by pomohla rozšířit tyhle myšlenky právě v té fázi iniciační, kdy ty projekty vznikají, kdy se obce inspirují a jedna od druhých v jednotlivých projektech, a ty, dá se říct, vždycky nasávají tu atmosféru, nasávají nápady. Chceme propojit tyto významné aktéry, zatím se nám to docela daří. Zároveň naplňujeme i jeden cíl regionální inovační strategie pro chytrou specializaci, protože koncept Smart Cities nevyhnutně pracuje minimálně a nejenom po technologické úrovni, především s inovacemi a inovativními řešeními v prostoru. V neposlední řadě samozřejmě žijeme v těch městech, takže si uvědomujeme potřebu podpory kvality života a i samotného podnikání, protože život je poměrně obecný termín a je potřeba při mnoha implikacích těchto projektů rozlišovat, zda se jedná spíše o pracovní složku nebo to rezidentní. A nepochybně se snažíme zvyšovat samotnou inovační kapacitu jednotlivých subjektů, kteří s námi spolupracují v rámci toho, že si můžou uvěřit častokrát i pilotně svoje řešení. Naším cílem v tomto je nejenom založit inovační platformu pro Smart Cities, ale i podporovat angažovanost těchto subjektů, kteří jsou v nich zapojení. Propojování s aktivitami jednotlivých obcí i jednotlivých svazů, například svaz měst a obcí. Chytrý rozvoj měst a obcí nám samozřejmě také leží na srdci a zvýšení atraktivity pro podnikání, jak si vyplývá z naší činnosti, vzhledem k tomu, že jsme inovační centrum. Samozřejmě pojímáme projekt Smart Cities, dá se říct, meziměřítkově, tedy snažíme se propojit jak potřeby lokálních aktérů, tak i znalostní základů na mezinárodní úrovni, určitým networkingem, matchmakingem a internacionalizací jako takovou. Když jsme pátrali v úplně prvotních fázích potom do kterých projektů se pustit, jako ostatně mnoho mých předřečníků na této konferenci, pocitovali jsme i určitou potřebu nějakým způsobem si zařadit a konceptualizovat to, co Smart Cities je a co už není. Když jsme mluvili s našimi partnery, přišli jsme na to, že koncept Smart Cities znamená pro každého trošičku něco jiného. Něco jiného je Smart Cities pro obyvatele, něco jiného pro starostu, něco jiného pro cloudingovou firmu, něco jiného pro třeba ministerstvo. Proto jsme se pokusili trošičku konceptuálně podchytit jednotlivé projekty, které se u nás dějí, a snažit se trošičku kategorizovat, mimo jiné i proto, aby jsme se v tom my sami vyznali, ale zejména proto, aby jsme dokázali v podstatě spojovat jednotlivé aktéry v těch jednotlivých oblastech, případně napříč. Předpokládám, že samotné tematické uchopení asi na této konferenci s ohledem na to, že jsou zde lidi, kteří se problematikou zabývají, nikoho nepřekvapí. Krom klasických témat, jako je doprava, mobilita, životní prostředí, nebo informační a komunikační technologie, míněno obecně, nám dost často při průzkumu vlastně již realizovaných projektů vycházela i určitá podpora podnikání. Může se to zdát trošku netradičné, nicméně konkrétně ty projekty zpravidla byly v oblastech cestovního ruchu, kde se jednotlivé lokální subjekty snaží prodávat produkt cestovního ruchu společnými silami. A samozřejmě
chytrá správa měst, která se ukázala z hlediska potřeb, o kterých pohovořím za chvilinku, jako naprosto dominantní pro středočeské municipality. Rozlišili jsme taktéž určité 3 vertikální úrovně, horizontální úrovně. Jedna byla technologická, o té hovořit nebudu, ta je zjevná. Druhá byla sociálně ekonomická a třetí, kterou jsme rozlišili zejména u subjektů veřejné správy, byla urbáně plánovací, kterou jsme trošku symbolicky ukotvili na spodek, protože ačkoliv se v této problematice příliš často neprobírá, mnohdy je urbání či strategické plánování z pohledu daných municipalit naprosto primární pro další rozvoj. Proto jsme se i prostřednictvím profesních a částečně i personálních kontaktů na členy sítě, která se označuje jako CAT, City After Transition, což je síť převážně akademiků, v současnosti zhruba i praktiků, nakontaktovali na některé subjekty a společně jsme podali projekt do Interregu CE, který má příhodný akronym SUMMER. Není to však žádná letní dovolená, je to akronym Sustainable Management for Planning and of Metropolitan Regions. A tento projekt se v podstatě zabývá jednak určitou komunikací a managementem z pozice jak výzkumu, tak i aplikace a vylepšení komunikace, zejména mezi jednotlivými hierarchickými úrovněma plánování, ať už urbánního nebo strategického, do kterého koncept Smart City nepatří. Dále, o čem bych rád pohovořil, co už jsem několikrát avizoval, je v podstatě několik detailů jednotlivých průzkumů, které jsme dělali na příkladu středočeských municipalit, a to s jasným cílem zjistit jejich potřeby a zapojit je do procesu. V první řadě jsme se zabývali tím, zdali má daná obec, případně město, nějaký strategický dokument, který zahrnuje Smart Cities. Vzhledem k oné fragmentaci a velkému počtu malých měst a obcí ve Středočeském kraji jsme přišli k tomu, že prakticky žádná obec nemá konceptualizovaný strategický dokument na Smart Cities. Nicméně zhruba 7% a zpravidla větších obcí má zachycený určitý koncepty, které by Smart Cities odpovídaly v ostatních plánovacích dokumentech, zpravidla je to strategický plán. Když jsme se bavili s našimi aktéry, až prostřednictvím dotazníků nebo rozhovorů s nima na různých akcích typu tohoto, přišli jsme k určitému kvantifikovanému závěru, že množství, až překvapivě vysoké množství měst a obcí má zkušenost s nějakými projekty, které by se daly klasifikovat jako Smart Cities. Nejčastěji můžete vidět na stolu zhruba 60% subjektů má zkušenosti ze projekty, které směřují k určité optimalizaci, synchronizaci nebo samotné elektronizaci správy města. Následuje zapojení informačních a komunikačních technologií, nečekejte nic převratného, zejména u malých obcí, zpravidla se jedná o projekty typu veřejná Wi-Fi a tak podobně. Následně doprava, mobilita, životní prostředí a podpora podnikání, která je pro obce poměrně obtížně uchopitelná. Když jsme se dotazovali na dřívější fázi, nikoli tedy na realizaci, ale spíše na plán té realizace, co v současnosti plánují, čemu podnikají kroky, v podstatě zařazení jednotlivých oblastí je naprosto totožný s tím, že je vidět zhruba asi 10% posun, respektive o 10% obcí má větší a větší zájem. To znamená, že zájem o jednotlivé projekty roste jako takový. Tady je to vidět zcela jednoznačně, zhruba až 70% obcí má zájem řešit některou z projektů Smart Cities. Co se týče jednotlivých vývojových fází, dá se říct, tak tady je trošku syntézní graf, který zhruba asi napoví jednotlivé fáze, tady je realizace, příprava, na pozadí nějaký plán jednotlivých projektů. Je vidět, že obce, a to nejenom ty větší, jsou poměrně optimistické ve výhledu do budoucna v tom, co by chtěli řešit. Je vidět, že projekty Smart Cities, a schválně teď to nazývám obecně a nejdu do konkrétností,
jsou pro ně nesmírně atraktivní z mnoha různých pohledů, od podpory podnikání přes optimalizaci vlastní správy až po zlepšování kvality životního prostředí, nepochybně má zájem i politická reprezentace, protože je to poměrně silné téma. Naším cílem je v podstatě věcně řešit tyhle jednotlivé projekty z pozice regionálního aktéra, pospojovat tyto subjekty a momentálně tedy kromě urbánního zaměření na urbání plán máme v plánu založení té inovační platformy. V podstatě komunikujeme momentálně se subjekty a předpokládáme, že zhruba v období intenzivním stylem, jak se nám to dařilo doteď, takže bychom mohli na přelomu roku založit jednotlivé inovační platformy zabývající se těmto projekty. Já vám teď vám děkuji za pozornost. Pokud byste měli nějaké otázky,